máme 9.32 a myslím, že už můžeme začít. A v případě, že se ještě někdo připojí, tak ještě se budeme zabývat chvíli úvodem, tak zase do toho nepřijde. Mé jméno je Michal Hlavačka a působím v Technologickém centru Praha jako národní kontakt pro právní otázky Horizontu Evropa. A v dnešním semináři vám budu prezentovat naše zkušenosti a zpravidly Horizontu Evropa, co se týče smluv s Evropskou komisí, s partnery projektu, s výzkumníky a tak dále. Dnešní seminář je nahrávaný, záznam poté najdete na YouTube kanálu Technologického centra Praha. Určitě zašleme, je možné, že odkaz ještě nebude v tom e-mailu, který vám rozešleme s prezentací, protože zpracování může trvat trochu déle, ale rozhodně ho najdete na tom našem YouTube kanálu, kam dáváme záznamy většiny našich akcí. Dnešní program by měl končit ve 12 hodin, takže máme nějaké 2,5 hodinky. Ve vhodný okamžik si dáme 5 minut pauzu na občerstvení. A pokud byste chtěli nějakým způsobem interagovat, tak těch možností je spousta, není nás zase tolik, můžete se klidně přihlásit, můžeme diskutovat přímo, to znamená zapnout mikrofon a třeba říct vaši zkušenost, dotaz nebo připomínku. Samozřejmě k dispozici taky chat, anebo pokud byste chtěli třeba otázky anonymní formou, máme také připravené slido Q&A session. Takže klidně použijte i Slido. Tady je QR kód, případně pokud na slido.com zadáte heslo smlouvy, dostanete se do té naší připravené Q&A. Takže tolik organizační věcem a můžeme se do toho pustit. Dnes se budeme bavit o tom, čím se můžete potýkat v Horizontu Evropa, co se týče nějakých smluvních vztahů, které vyplývají potom vaše práva a povinnosti v projektu. A těch smluvních typů, se kterými se můžete setkat, je celá řada. S některými se budete setkávat pravidelně, respektive vždy, s některými spíše méně. To znamená, já jim budu věnovat pozornost podle toho, jak často se objevují, ale určitě zmíním prakticky všechno, s čím byste se mohli setkat. Takže tady je nějaký seznam toho, čím se budeme dneska zabývat. Já se to budu snažit vždycky zasadit do kontextu, abyste si to zvládli lépe představit a budu si pomáhat taky touhle časovou osou. Tady máme časovou osou, která začíná vyhlášením výzvy, do které podáte váš projektový návrh a po uzávěrce návaznosti na hodnocení zjistíte, že váš projekt byl tedy financován. A tady na té časové ose až po zahájení projektu máme ty základní smluvní typy takto vypsané. Tak já se jim budu věnovat převážně chronologicky. Vidíte, že tady nejsou všechny, které byly na tom úvodním seznamu, některé z nich plně do tohle konceptu nezapadají, takže o těch budu mluvit zvlášť. Že první, co tady máme na té časové ose, je takzvané NDA, NDAčko, nebo smlouva o zachování mlčenlivosti. To je jeden z těch smluvních typů, se kterými se budete setkávat ne vždy, ale není to ani nic vzácného. A cílem je na začátku přípravy projektového návrhu zajistit nějakou důvěru mezi stranami a to, že se strany nebudou bát mezi sebou sdílet informace například o nějakém jejich proprietárním výzkumu, o nějakém jejich duševním vlastnictví, o nějakém jejich potenciálně obchodně využitelném know-how. Takže z toho důvodu zejména průmysloví partneři vyžadují na začátku jednání uzavření tohoto dokumentu.
můžete se setkat s různým pojetím smlouvy o zachování mlčenlivosti. Některé utajují informace nebo chrání informace bez ohledu na to, zda jsou nějakým způsobem označeny, ale chrání všechny informace, které jsou s námi sdíleny a v souvislosti třeba s přípravou projektového návrhu a které nejsou veřejné. Některé jsou takové volnější a chrání pouze ty informace, které jsou označeny výslovně jako confidential. Samozřejmě ta smlouva je uzavírána s tím cílem, aby byla nějakým způsobem vymahatelná, aby nějakým způsobem odstrašovala to porušení té důvěrnosti, znamená důsledkem porušení, pokud tam není stanoveno nic jiného, je povinnost té porušující strany nahradit škodu, která tím vznikla, a samozřejmě je možnost v té smlouvě zahrnout i nějaké smlouvní pokuty, to znamená například stanovíte, že za každé porušení mlčenlivosti se uhradí smlouvní pokuta ve výši XY. A pokud byste takovou smlouvu chtěli uzavřít, připravit, tak je k dispozici vzor na stránkách služby Evropské komise IP Helpdesk. Je to samozřejmě jenom jeden ze vzorů, který můžete použít, jeden příklad, jak to vypadá, je cílený na výzkumné projekty, takže to je výhoda. A určitě nemusíte se bát, tady máte na ně odkaz, nemusíte se bát i použít tento dokument z dobrého zdroje. Takže tolik ke smlouvě o zachování mlčenlivosti. Posuneme se na časové ose dál. Další smluvní tip, se kterým se můžete setkat, opět je to jeden z těch méně častých, je Memorandum of Understanding. Někdy se tomu taky nazývá Letter of Intent, což je dokument, ve kterém strany se píšou a nějakým způsobem si formálně stvrdí podmínky, které už si předjednali, dojednali. To znamená například, že zamýšlejí společně připravit projektový návrh do tady této a této výzvy, čím každý partner přispěje, jaké bude postavení partnerů v konzorciu a podobně. Prostě to, na čem už jste se dohodli. A například tam může být i vytyčeno to, co ještě není jasné, to, co zbývá stranám ještě dohodnout. A obsahem může být i to, o čem jsme mluvili předtím. To znamená, může tam být i ustanovení, které řeší tu důvěrnost informací to NDA. Je to ještě asi možná méně časté než ta smlouva o zachování mlčenlivosti. Hlavně se to využívá v větších transakcích v anglosaské právní kultuře, ale je možné, že se s tím setkáte například, pokud budete spolupracovat s nějakými velkými korporacemi, které mají třeba původ ve Spojených státech. Co se týče právní závaznosti, tak Memorandum of Understanding bývá většinou psáno tak, že není právně závazné a vymahatelné. To znamená, nemůžete potom říct, vy neděláte to, co máme tady v tomhle dokumentu, tak já vás zažaluju. Má to být pouze, řekněme, nástroj vyjednávání a ujasnění té komunikace, to znamená, co už strany považují za nějakým způsobem dohodnuté, kde už je ta shoda a kde ještě není. Samozřejmě tohle pravidlo, že to není právně závazné, není stoprocentní, záleží přímo na té textaci toho dokumentu. Opět, kdybyste z takového chtěli připravit, je k dispozici vzor ze stejného zdroje, který najdete tady na tomto odkaze. Tak a teď se posouváme dál. Znamená, připravili jste projektový návrh, podali jste ho a byli jste vybráni k financování a teďkom před zahájením projektu nás čekají takové dva významné smluvní typy, a to je grantová dohoda a konsorciální smlouva. Já budu první mluvit o té grantové dohodě, která je vlastně tím základním pilířem, základním zdrojem pravidel pro váš projekt. A přesto, že ta konsorciální smlouva by měla být zpravidla uzavírána před grantovou dohodou, není tomu tak vždy, a zároveň ta konsorciální smlouva
se do značné míry odvíjí od té grantové dohody, takže já tady to pořadí takhle přeskočím a začnu tou grantovou dohodu. Grantová dohoda, jak jsem řekl, je ten základní dokument, ale není to jediný dokument, ze kterého vyplývají pravidla pro váš projekt. Je to zasazené do celé řady právních předpisů a smluv a výkladových dokumentů a já tady pro přehled jsem udělal jenom takové základní schéma, kterém vidíte, že tady máme osu od nejobecnějších pravidel po nejdetailnější dokument nebo výkladový dokument a pojďme se podívat na to, do čeho všeho byste se měli případně podívat, když byste potřebovali zjistit nějakou otázku, najít to pravidlo, kterým se musíte řídit. Úplně tím nejobecnějším dokumentem je nařízení o horizontu Evropa, na které se odkazuje často jako na Rules of Participation. To je opravdu, jako kdybyste se chtěli podívat někde do zákona. To znamená, je to předpis, je velmi obecný, je to čistá právničtina, znamená, z pravidla s tím pracovat nebudete. Ale je dobré o tom vědět, že pokud by se řešil nějaký právní problém, našli byste informaci jinde, podíváte se do tohohle nejobecnějšího předpisu. A pak, co pravidla budete asi znát, jsou pracovní programy. Ty už s těmi už z pravidla pracujete, pokud se chystáte podat projektový návrh, potřebujete vědět, jak je ten pracovní program cílen, jaké jsou tam specifické podmínky pro tu část horizontu Evropa, ve které se pohybujete. A tady máte vypsáno, jaké části ten pracovní program má. Takže to je něco, s čím pracujete z pravidla, když se chystáte podat projektový návrh. A potom v návaznosti na to už dalším dokumentem je ta samotná grantová dohoda. Často se setkáte s pojmem modelová grantová dohoda, model grant agreement, což odkazuje na to, že ta podoba grantové dohody je sjednocená. Pro všechny přímo řízené programy se použije stejná grantová dohoda v základu. Mluví se o tom jako korporátním modelu grantové dohody a ty specifika těch jednotlivých programů, tedy Horizontu Evropa, jsou potom promítnutá v přílohách té grantové dohody. To si ukážeme ještě později. Takže to budete uzavírat vždycky jako příjemce a to je ten základ, kam se podíváte a od tam půjdete k těm obecnějším nebo konkrétnějším dokumentům. Tím konkrétnějším dokumentem, do kterého se podíváte, když vám nebude něco jasné, v grantové dohodě a budete potřebovat k tomu nějaký výklad nebo více detailů, tak to pravděpodobně najdete v anotované modelové grantové dohodě. Což je vlastně takový průvodce k té grantové dohodě, který vypracovala Evropská komise a jsou tam vypsaná ta ustanovení stejná z té modelové grantové dohody a vždycky je k ním napsán výklad. Jsou tam příklady, jsou tam, je to rozpracováno do většího detailu, tak, aby jste, pokud administrujete ten projekt a dostanete se k řešení nějaké takové otázky, abyste tam našli s velkou pravděpodobností odpověď na to, co ještě potřebujete a co není popsáno přímo v těch ustanoveních grantové dohody. Takže to je dokument, se kterým pracujeme často, spíše tedy při implementaci projektu. Modelovou grantovou dohodu, pracovní programy, anotovanou modelovou grantovou dohodu najdete na Funding and Tenders Opportunities portálu, tom portálu Evropské komise, se kterým určitě pracujete. Tam v části Supporting Documents se dostanete k těmto a mnoha ještě dalším dokumentům, takže tímto způsobem se k ním dostanete. Takže to je na úvod, pojďme se podívat, co ta grantová dohoda obsahuje. Už jsem zmiňoval, že má nějaké jádro, které je stejné pro všechny přímo řízené programy a potom přílohy. Ty přílohy, velmi důležitou z nich je příloha číslo 5,
která obsahuje právě ta specifika, další pravidla, kromě těch, které jsou obsažené v samotných článcích té základní části grantové dohody. Tady jsou ty specifika pro Horizont Evropa v tom našem případě. A je důležité, když se díváte do té grantové dohody, najdete třeba z té základní části článku 17, že musíte například umožňovat přístup k výsledkům vašeho výzkumu dalším partnerům ve vašem konsorciu. A bohužel často se může stát, že někdo si tam přečte úplně to nejzákladnější, nejobecnější formulaci a řekne si OK, nejsem si jistý, co to znamená, a potom nějakým způsobem to řeší na základě téhle obecné formulace, ale je důležité potom si najít právě v té příloze 5 korespondující část, která mluví o té stejné otázce, která je mnohem podrobnější a říká vám ty konkrétní pravidla. Je samozřejmě taky právně závazná, že součástí té smlouvy jako příloha. Takže vždy se podívejte i do přílohy 5. Další přílohy jsou příloha číslo 1, kde máte popis toho vašeho projektu, těch projektových aktivit, to je třeba to vlastně vašeho projektového návrhu. V příloze 2 máte rozpočet a v přílohu 3 jsou formuláře pro přístup, znamená pokud by do vašeho konsorcia, nebo pokud by přibýval nový příjemce, používá se tyto přístupové formuláře. Přílohou číslo 4 je finanční modelový finanční výkaz. Grantovou dohodu uzavíráte s Evropskou komisí prostřednictvím toho zmíněného portálu, to znamená elektronicky, papírové podobě nic neexistuje. A samozřejmě jako každá jiná smlouva, i tady může docházet ke změnám po jejím uzavření, takže existuje možnost změn grantové dohody prostřednictvím dodatků, takzvaných amendments. To je problematika, které se dneska nebudeme věnovat moc podrobně. Mluvíme o ní na našem modulu určeném pro koordinaci projektu, ale v zásadě všechna ta pravidla pro to, kdy potřebujete třeba v důsledku nějakých změn v plánovaných aktivitách nebo pokud odpadne nějaký projektový partner a vy potřebujete nahradit nebo prostě vypustit z vašeho konsorcia, tak u kterých takových podobných změn potřebujete tu grantovou dohodu změnit dodatkem a u kterých například nepotřebujete, protože nějaká flexibilita tam je, tak k tomu je velmi dobrým průvodcem Amendment Guide, který je opět mezi těmi supporting documents na portálu, o kterých jsem mluvil. A odkaz máte i zde. A teď se pojďme podívat na některá ustanovení grantové dohody, která jsou pro vás důležitá, nebo respektive často řešené otázky z ní vyplývají. Začneme článkem 16, který mluví o IPR, tedy právě duševního vlastnictví, a o stávajících znalostech a výsledcích ve vašem projektu. K tomu se dostaneme ještě detailněji a přístupovým právem k ním. Opět vidíte ten princip, o kterém jsem mluvil. V článku 16 je to nejobecnější rovině a potom příloha 5 obsahuje část, která vlastně má stejný nadpis a která ta pravidla rozepisuje dopodrobna. To znamená, pokud byste náhodou se podívali jenom v článku 16, tak v zásadě neznáte ty pravidla, potřebujete se podívat ještě v té přílohy. K tomu duševnímu vlastnictví základem, kolem čeho se to točí, jsou stávající znalosti, který se mluví jako background, a výsledky, results. Pojďme se podívat na každé zvlášť. Background, stávající znalosti, a tím se myslí vlastně ty vstupy do toho projektu. A ta definice říká, že to jsou jakákoliv data, know-how nebo informace, a jakékoliv podobě, které vnáší nějaký příjemce do projektu. Nemusí mít formu nějakého, nemusí být chráněn nějakým institutem
práva duševního vlastnictví, to znamená, nemusí to být například patentováno, stačí, když to je třeba nějaké know-how, které máte, a které má některý z příjemců předtím, než podepíšou grantovou dohodu, a který tyto znalosti jsou potřebné pro realizaci projektu. Znamená, to jsou ty podmínky, máte už před projektem a jsou potřeba pro ty projektové aktivity, které máte naplánované, které budete realizovat. Takže v zásadě cokoliv, co do toho projektu vnášíte. A se stávajícími znalostmi z background se pojí důležité pravidlo, že musíte mít uzavřenou písemnou dohodu o tom, co je těmi stávajícími znalostmi, které se v projektu budou používat. To vyžaduje grantová dohoda a zpravidla tahle dohoda o tom, co je těmi stávajícími znalostmi, které vnáší partneři do projektu, je součástí konsorciální smlouvy. Takže o tom se budeme bavit ještě dále, když budeme mluvit o konsorciální smlouvě. Tady je jenom důležité to pravidlo, že potřebujete mít o tom písemnou dohodu. Důležitou věcí, která se tedy pojí se stávajícími znalostmi, jsou přístupová práva Access Rights. V zásadě, aby ten projekt se mohl realizovat, samozřejmě z pravidla zde problém není, protože partneři ten projekt chtějí realizovat, ví o tom, že si potřebují sdílet nějaké znalosti k tomu, ale je to i formalizováno, aby v případě, že tam nastane nějaký problém, bylo jasné, že existuje povinnost příjemců navzájem se sdílet tyto stávající znalosti, aby mohli ten projekt realizovat. Takže máte povinnost poskytnout přístup k těm stávajícím znalostem bezplatně, používá se pojem on royalty free basis, pokud podáte tomu partnerovi, který ty stávající znalosti má, žádost v písemné podobě, a pokud ty stávající znalosti potřebujete pro implementaci projektu. Pokud jsou splněny tyto podmínky, daný příjemce má povinnost vám je poskytnout. To znamená, pokud potřebujete pracovat třeba s nějakou databází, kterou má jiný příjemce, a práce s touto databází vyplývá z toho vašeho projektového návrhu, z toho popisu projektu, příloze 1 grantové dohody, tak formální písemnou žádostí získáváte právo na přístup k této databázi. Vy můžete potřebovat ty stávající znalosti nejenom k tomu, abyste realizovali projekt, ale potom i k tomu, abyste to, co vyprodukujete v tom projektu, ty výsledky vaše nějakým způsobem používali, a k čemuž máte i povinnost, o tom se budeme bavit dále, tak zde jenom upozorním na to, že potom ty podmínky jsou jiné, už to není bezplatně, jako to máte pro realizaci projektu, ale na využití vašich výsledků po realizaci projektu je to za férových a rozumných podmínek, což prakticky znamená na základě nějaké tržní ceny. Tady je to, o čem jsem mluvil. Vy musíte mít písemnou dohodu o tom, co jsou ty stávající znalosti, které jednotliví partneři vnáší do projektu. Jak jsem říkal, pravidla je to součástí konsorciální smlouvy, kde je takováto příloha 1 s tabulkou, která říká pro každého partnera zvlášť. Tohle jsou naše stávající znalosti. Pokud jsou tam nějaká omezení, co se týče toho přístupu, pokud to třeba není stávající znalost, kterou ten partner vlastní, ale pokud ní má třeba jenom licenci, která nějakým způsobem omezuje jeho možnost to dál poskytovat, tak to musí být taky uvedeno v této dohodě, aby se ty omezení uplatnily. Takže takovýmto způsobem je to řešeno v té konsorciální smlouvě. Výsledky. Tady myslím si, že ta definice je jasná, to je cokoliv, co v rámci projektových aktivit vytvoříte. Nemusí to být jenom věci chráněné právě duševního vlastnictví, ale jiné.
I k ním musíte za některých okolností poskytovat přístup. Můžeme si představit například projekt, kde, jak jsem zmiňoval, že například vy potřebujete stávající znalost jednoho partnera, který má, dejme tomu, databázi. Vy tuto databázi použijete v rámci svých aktivit a vytvoříte nějaký výsledek. Tak pokud je v těch projektových aktivitách naplánováno, že tenhle váš výsledek použije ještě někdo další v rámci projektu pro nějaké navazující aktivity, tak přestože už to není stávající znalost, ale výsledek, tak protože se to ještě používá dále v projektu, je i zde ta povinnost poskytnout tomu přístupová práva. A ten princip je stejný, pokud je to pro implementaci projektu, tak je to bezplatně, pokud je to pro využití výsledků toho partnera, který už s nimi pracoval a vytvořil s jejich pomocí nějaký výsledek, tak opět fair and reasonable conditions. A častou nebo tématem, které hodně rezonuje, je vlastnictví těch projektových výsledků. A grantová dohoda tady v zásadě nemění tu dynamiku oproti tomu, kdybyste to realizovali bez ní. Výsledky patří tomu, kdo ty výsledky vytvořil. Jedinou situaci, která grantová dohoda upravuje specificky, je situace, kdy vzniká spoluvlastnictví výsledků a grantová dohoda říká, že spoluvlastnictví, ten joint ownership, vzniká tam, kde výsledky vytvořili dva nebo více příjemců společně, takže nelze rozlišit vlastně mírou, na kterou se na tom podíleli, anebo nelze rozdělit to vlastnictví toho výsledku. Takže grantová dohoda vyžaduje, aby v takovém případě byla uzavřena takzvaná joint ownership agreement, tedy spoluvlastnická smlouva, kde jsou stanovené práva a povinnosti těch spoluvlastníků k tomu výsledku, například kdo jakou mírou profituje třeba z nějakého výnosu, jak se o nich rozhoduje, jak se třeba ty výsledky chrání a tak podobně. Tady jenom krátce upozorním, že u toho spoluvlastnictví výsledků, které se řeší, tak někdy může nastat jednání o té smlouvě. Může být problematickým momentem to, když na jedné straně je firma a na druhé straně je nějaká nekomerční organizace. A pokud by to spoluvlastnictví výsledků vedlo k tomu, že ta firma je využívá třeba bezplatně, přestože ta nekomerční organizace se podílela na jejich vzniku a bylo to financováno teda z veřejných peněz, tak tam můžou být přesahy do oblasti státní podpory, co je regulováno, to znamená, je třeba být obezřetný, pokud pracujete v část soukromý, část veřejný sektor a měl by tam vzniknout spoluvlastnictví. Je třeba to pohlídat tak, aby to bylo komerčně nastavené, aby ta soukromá firma z toho neprofitovala, z té části, kterou vyprodukují veřejnoprávní nebo ty nekomerční subjekty z veřejných peněz. Vlastnictvím výsledků se pojí také povinnost, která je pro Horizontu Evropa nová, to v závěrečném reportu Evropské komisi předat také Result Ownership List, a tedy dokument, tabulku, ve které je vypsáno, který výsledek vlastní, který partner, v případě spoluvlastnictví, jakým způsobem je nastaven. Ale to je až tedy v závěrečném reportu. Tak. S vlastnictvím výsledků se pojí také pravidla týkající se jejich převodu a licencování. V souvislosti s tím, že z výsledky se pojí tady ta přístupová práva a některá další povinnosti, o kterých ještě budeme mluvit, tak jsou tam i omezení, která se týkají jejich převodu
a licencování, aby nedošlo právě k narušení těch ostatních povinností. Takže pokud vy produkujete výsledek a přejete si jej převést na někoho jiného, musíte zajistit, aby, nebo pravidla říkají, že to nesmí ovlivnit ty ostatní povinnosti týkající se výsledků, které máte podle grantové dohody. Za tímto účelem je nastaven takový proces, že v okamžiku, kdy chcete výsledek převádět, máte povinnost informovat ostatní příjemce, kteří mají přístupová práva k těmhle výsledkům, a to 45 dnů, nejméně 45 dnů před zamýšleným převodem. A oni mají možnost proti tomu podat námitky, zejména v situaci, kdyby měli obavy, že ten subjekt, na který to převáděno, by potom mohl omezovat ta jejich přístupová práva. To znamená, pokud by se báli, že to je subjekt, u kterého se nedomůžou prostě přístupu k tomu výsledku, který můžou potřebovat. Takže pravidlo převést výsledky můžete, ale nesmí to ovlivnit ty související povinnosti s vašimi výsledky. Jak zajistit, že to ty související povinnosti neovlivní? Možnosti jsou následující hlavně. Máte možnost zajistit to, že se ostatní příjemci vzdají svých přístupových práv k tomu výsledku, tím pádem už přístupová práva se k ním nepojí, nebo máte možnost smluvně zavázat toho nabyvatele, toho kupujícího, řekněme, těch výsledků, aby za vás splnil povinnosti, které máte, které se pojí těm výsledkům podle grantové dohody. Takže můžete tuhle povinnost převést i na toho kupujícího. Obdobná je situace u licencování, tedy pokud poskytujete právo užívat ten váš výsledek, tak zejména pokud je to licence výlučná, tedy taková, která říká, že ten nabyvatel licence je vlastně jediný, kdo to bude používat, tak tím by opět bylo zasaženo, mohlo být zasaženo do přístupových práv těch ostatních příjemců, a proto obdobně musíte dbát na to, aby to neovlivnilo jejich přístupová práva a další vaše povinnosti související s výsledky. Takže výlučnou licenci můžete udělit potom, co se ostatní příjemci vzdají svých přístupových práv. Pokud je to stanoveno konkrétní výzvě, pokud se pracuje s výsledky, které můžou být zajímavé nebo mají povahu, mají souvislost se strategickými zájmy Evropské unie nebo členských států, zejména v oblasti bezpečnosti, tak je zde ještě právo Evropské komise a členských států podat námitky proti takovému převodu, ale to bude spíše méně obvyklá situace, zejména v té oblasti bezpečnosti. Zmiňoval jsem, že těch povinností souvisejících s výsledky je více. Důležitá povinnost je chránit vaše výsledky. To znamená, pokud něco vygenerujete, tak Evropská komise říká, že to nemůžete nechat každého hned užívat, ale pokud je to možné a pokud je to smysluplné, máte povinnost tyto výsledky chránit. Zejména tedy s využitím nějakého institutu ochrany duševního vlastnictví, můžete výsledek patentovat nebo jej chránit jako obchodní tajemství a tak podobně. Není to povinnost absolutní, to pravidlo je nastaveno tak, aby dávalo smysl, to znamená, s ochranou se pojí náklady, například poplatky, registraci patentu, administrativa a tak podobně. Takže v případech, kdy ten výsledek nemá potenciál na nějaké komerční užití nebo ten potenciál není proporcionální těm nákladům, které byste měli s nějakým způsobem ochrany, tak samozřejmě povinnost například patentovat nemáte. Takže tam, kde je to možné a tam, kde to dává smysl, tu ochranu zajistíte. Tam, kde například ta možnost toho komerčního využití
tam není, tak samozřejmě používáte méně nákladné způsoby ochrany, nebo v případě, že tam by ta ochrana vůbec nedávala smysl, tak tu povinnost samozřejmě nemáte. Každopádně je to něco, co je třeba mít na paměti. My se tady dnes nebudeme bavit v žádném detailu o těch způsobech, kterými můžete chránit vaše výsledky, ale samozřejmě tím základním, tím, co každého napadne jako první, je zajištění nějaké ochrany skrze právo duševního vlastnictví. Část z této ochrany může být automatická, teda zejména autorská práva a práva tomu příbuzná vznikají už samotným vznikem toho autorského díla, takže tam nemusíte podnikat žádné kroky, ale celá řada těch institutů je podmíněna tím, že podáte nějakou přihlášku a realizujete nějaký formální proces, takže u těch je to samozřejmě náročnější a jak jsem zmiňoval, je to spojeno s náklady a proto tam musí být ta úvaha, zda je to ekonomické a zda to dává v tom případě smysl. Další povinností, která se pojí s výsledky, je povinnost tyto výsledky využívat. V jazyku grantové dohody mluvíme o exploitation of results. Ta povinnost platí pro všechny od okamžiku vzniku toho výsledku. Příjemce, který ji vytvořil, má povinnost ji snažit využít komerčně nebo pro další výzkum či jinak. A ta povinnost trvá ještě 4 roky po skončení projektu. Není to povinnost absolutní opět, neznamená to, že každý výsledek byste museli nějakým způsobem využít, ale máte povinnost, respektive ta povinnost je ve formátu best effort. To znamená, máte povinnost vynaložit úsilí, abyste to využití realizovali. Pokud to možná není, tak za to penalizování nejste, pokud jste to úsilí vynaložili. S tím, když se vám nedaří využít ten výsledek, nebo to není možné, souvisí i druhá povinnost, a to povinnost, pokud během 1 roku po skončení projektu tento výsledek nevyužijete, tak jej nabídnout na Horizon Results Platform, což je platforma provozovaná zase Evropskou komisí ke sdílení a nabízení výsledků, hledání investorů a navazování podobných vztahů. Takže pokud po vlastní ose se vám to nedaří, samozřejmě máte možnost platformu využít i dříve dobrovolně, ale pokud do 1 roku po skončení projektu využití není realizováno, použijete tuto platformu a tím se bere, že to úsilí, které je vyžadované tou dohodou, vynakládáte. Další povinností, která se týká výsledků, je povinnost výsledky šířit. Zase to názvosloví grantové dohody je disseminace, dissemination of results. Tím se myslí vlastně komunikace o těch výsledcích, šíření informací o tom, že ty výsledky existují, což máte v projektu realizovat ve vztahu k cílovým skupinám, které mohou tyto výsledky využít. Znamená, dejme tomu, že to jsou vědci v daném oboru, kteří mohou v rámci dalšího výzkumu využít ten výsledek, nebo firmy, které mohou využívat tento výsledek komerčně, případně jakékoliv další skupiny, pro které ten výsledek je dále využitelný. Takže to je povinnost, kterou tady spíše v mým nejhrubších obrysech o diseminaci i exploitaci, o které jsem mluvil před chvíličkou, více mluvíme na modulu 4, který se jmenuje podrobněji. Takže pokud by vás to zajímalo, záznam modulu 4 opět najdete na našem YouTube kanálu, kde mluvíme podrobněji o těchto povinnostech. A tu diseminaci výsledků realizujete hned, jakmile je to možné, to znamená, vytvoříte výsledek
A pokud tam nejsou nějaká omezení, které by vyplývaly třeba z toho, že to chcete chránit formou obchodního tajemství, chcete to komerčně využívat, chcete to patentovat nebo něco podobného, tak pokud tyto omezení nejsou dána, tak máte povinnost vlastně ty informace o tom výsledku šířit tímto způsobem. To znamená, jsou tam výjimky z této povinnosti opět, jako i v těch předchozích. Komise snaží se reflektovat i vaše zájmy obchodní nebo jiné, že jsou tam výjimky, kdy to realizovat nemusíte. A já myslím, že ještě zvládneme chvíli pokračovat. Se nám podařilo plánu docela rychle. Tak já se nejdříve podívám, jestli máme na sledu nějaké otázky, případně pokud někoho teď napadají otázky k téhle první úvodní části, tak se prosím ptejte. Tady v chatu otázku nevidím. Otvírám slajdo. Otázky nevidím ani tady, ale tady už nám něco vyskočilo. A mám tady otázku, jestli platforma, předpokládám, že se tím myslí Horizon Results Platform, je nahlédnutí i pro veřejnost samozřejmě. Je to součást vlastně celého toho portálu Evropské komise, když zadáte do vyhledávače případně prokliknete potom, až dostanete prezentaci Horizon Results Platform na tomto slajdu, tak se tam dostanete. Určitě je to k dispozici pro veřejnosti, právě tím způsobem to funguje, že třeba různé venture kapitálové fondy tam mohou třeba hledat poptávky od projektových partnerů, kteří vytvořili něco, co si myslí, že by mělo se komercializovat a hledají investora, který by jim s tím pomohl, nebo hledají někoho, s kým by založili joint venture za tímhle účelem, znamená nějaký třeba spolupráce akademické sféry a nějaké firmy, tak toto je vyhledatelné právě i pro tyhle subjekty, který se chtějí zapojit mimo ten projekt už v té následné fázi toho využití. Takže já věřím, že se nám to bez problémů podaří najít. Je to veřejně. Dobrá, tak já přece jenom, pokud nemám ještě nějakou otázku, tak bych tu pětiminutovou pauzu dal a potom budeme pokračovat další části. Ve slajdu nám přibyla otázka a máme tady otázku v případě konsorciálních projektů. Povinnost využívat výsledky má každý z partnerů, který je autorem daného výsledku, nebo je ta povinnost na koordinátorovi? Velmi dobrá otázka. Tu povinnost má ten vlastník toho výsledku, ten, kdo ten výsledek vytvořil. To znamená, není to vázáno na koordinátora, ale na toho příjemce, který výsledek vytvořil. Děkuju za otázku. A samozřejmě, pokud vás napadá něco dalšího, mě průběžně otázky sepisujte a mezi tím se posuneme dál. Opět tady máme naši časovou osu a dostáváme se k takové obsáhlejší části a to konsorciální smlouvy, kterou vidíte. Máme tady na časové ose před zahájením projektu a před podpisem grantové dohody. Velmi často se stává, že se ta konsorciální smlouva podepisuje až návaznosti na grantovou dohodu, protože buď to se stihla vyjednat ta konečná podoba té konsorciální smlouvy, protože ta není dána samozřejmě Evropskou komisí, ale vyjednává se mezi příjemci.
nebo jsou tam nějaké jiné problémy, které ten podpis zbrzdily. Proto je na té časové ose teoreticky dřív, ale prakticky to ne vždy tak je. Tak pojďme se na to podívat. Od začátku, co to je konsorciální smlouva? Je to smlouva mezi členy konsorcia, tedy mezi partnery, kteří realizují ten projekt, o vlastně jejich vzájemných právech a povinnostech. Znamená, takhle máme koordinátora, máme tady projektové partnery a vztahy mezi nimi všemi jsou řešeny konsorciální smlouvou. To je ten rozdíl od grantové dohody, která zase je uzavírána mezi všemi příjemci, včetně koordinátora a Evropskou komisí nebo unijní agenturou, která je tím poskytovatelem. To znamená, řešíte jiný okruh vztahu. To je jenom pro představu. A proč konsorciální smlouvu uzavíráte? Tak kromě toho, že v takovém komplexním projektu je dobré mít explicitně stanovená práva a povinnosti, tak máte i povinnost mít písemně uzavřenou smlouvu mezi příjemci podle článku 7 grantové dohody. A ten článek 7, někdy se objevuje otázka, jestli, protože on stanovuje, že potřebujete mít písemnou smlouvu mezi příjemci a že v té se upraví například, a teď je tam seznam otázek nebo oblastí, které mají být pokryty, ale je to seznam, který není závazný, je tam, ta textace je taková, že je to pouze příklad otázek, který tam můžete řešit. To znamená, pokud je tam některá otázka v tom seznamu, kterou vy v konsorciální smlouvě nemáte, není to problém, ten seznam není závazný. Ale máte povinnost tu konsorciální smlouvu mít v písemné podobě. Tady to máme, článek 7, který říká, že musíte mít písemnou konsorciální smlouvu. Tady vidíte ten seznam těch otázek, které tady jsou navrženy do té konzorciální smlouvy, ale jak se zmiňoval, není to povinný. Je to tady použitá textace for instance, tedy například. Kdy konzorciální smlouvu uzavíráte, já jsem o tom už mluvil, pravidla Horizontu Evropa říkají, že by měla být uzavřena před podpisem grantové dohody, ale opět ty konkrétní slova použité v tomhle ustanovení říkají, že se vlastně jedná o doporučení, není to povinnost, to znamená, pokud ji uzavřete později a nemáte s tím problém, tak je možné ji uzavřít i později. Samozřejmě žádoucí je to předtím, než podepíšete grantovou dohodu, abyste potom třeba neuvázli v tom vyjednávání a nemuseli realizovat ten projekt bez jasných sepsaných práv a povinností uvnitř toho konsorcia. Časové ose už jsme se bavili. Jakým způsobem uzavíráte konsorciální smlouvu, tak proto není stanoven proces, je to na vás. Můžete ji zavřít jakýmkoliv způsobem, který vám vyhovuje, ten požadavek je jenom abyste ji zavřeli. A zpravidla ten proces je takový, že přijde s nějakým návrhem koordinátor, nejčastěji s použitím vzoru deska, a přednese nebo ten zašle všem příjemcům, ti k tomu mají připomínky, po výměně několik takových kol připomínek a řešení těch připomínek, případně se realizují nějaké hovory, videohovory, kde se o těch připomínkách mluví, tak by z toho měl vykrystalizovat konečná podoba té konsorciální smlouvy, která je potom různým způsobem podepisována. Ta forma podpisu je trochu problematická s ohledem na to, že partneři jsou z různých zemí. Vy to můžete realizovat elektronicky, tam těch variant je samozřejmě
spousta, jestli vám stačí například vytištěný, podepsaný a naskenovaný dokument, nebo využijete nějaký ověřený podpis. Tam je samozřejmě problematické to, že to nemusí být všechno kompatibilní, ale máte možnost samozřejmě to podepsat i každý partner jiným způsobem. To na tu závaznost nemá vliv. Někdo může podepsat například tím skenem, někdo to může dát elektronický ověřený podpis závaznosti na to, jako máte interní třeba směrnice podpisové a tak podobně. Někdy se setkáte s názorem, že není možné, aby někdo podepsal elektronicky a někdo třeba opravdu na ten papír nebo naskenoval podpis. Z právního hlediska to samozřejmě možné je, protože ta smlouva nemusí být uzavřena v jednom dokumentu. Můžete mít například elektronický dokument, kde je ověřený podpis v tom PDF-ku od jednoho partnera. Pokud máte stejný dokument vytištěný, na kterém jsou podpisy ostatních partnerů a ty smlouvy jsou identické, jejich obsah, tak dohromady tenhle elektronický soubor a tenhle papírový dokument tvoří jednu smlouvu uzavřenou na různých listinách, ale na tu právní závaznost to nemá vliv. Často to bývá matoucí i pro právní oddělení institucí, ale z právního hlediska je to jasné, že ta možnost tu je a na tu právní závaznost to nemá žádný vliv. Takže to máme k tomu procesu a jak jsem zmiňoval, nejčastěji bývá konsorciální smlouva odvozená od modelové konsorciální smlouvy DESCA. A DESCA je vlastně konsorcium různých institucí, které realizují výzkumné projekty a které připravily společně vzor konsorciální smlouvy se zohledněním všech jejich zkušeností. A ten vzor je určen přímo pro projekty Horizont Evropa. Podílí se na něm velké množství institucí se zkušenými pracovníky v tomhle ohledu. To znamená, je to vzor, se kterým pracujeme prakticky ve všech případech, kdy se uzavírá konsorciální smlouva. Jsou to opravdu výjimky, kdy se nepoužívá. Určitě ho i doporučujeme. Deska Model Consortium Agreements snadno najdete ve vyhledávači a doporučujeme vždycky, když s tím pracujete, znovu navštívit tu stránku, abyste náhodou nezmeškali nějakou novou variantu, kterou to konsorcium připravilo a nepoužívali jste nějakou starší verzi. Tak, tady je print screen z té webové stránky Deska. Máte tady několik verzí toho vzoru, které můžete použít. Dobré je, že tady máte i verzi s výkladem, to znamená, k každému ustanovení je tam nějaké vysvětlení, co to znamená, nebo na co si dát pozor, jsou tam i příklady třeba s jurisdikcí, kde můžou vystat otázky s tím spojené, kde je to třeba jinak než ve většině Evropy. Takže pokud řešíte nějakou otázku nebo potřebujete něco pochopit nebo někomu vysvětlit, doporučuji tady tu verzi s těmi vysvětlivkami. Ta základní verze pro samotnou přípravu té smlouvy bez těch vysvětlivek je zde. A ještě existuje verze pro konsorcia, které mají kromě příjemců, beneficiaries, ještě subjekty, které nezískávají financování z Horizontu Evropa, ale přesto se podílí na realizaci toho projektu. Možná budete znát pojem Associated Partner. S těmi se pojí nějaké separátní povinnosti, o tom se budeme ještě bavit. A pokud je chcete zapojit přímo do té konsorciální smlouvy, což já doporučuji, tak použijete tady tu verzi, kde jsou reflektována ta specifika, která se s nimi pojí. Teď v té další části si projdeme tu vzorovou konsorciální smlouvu DESCA a já budu mluvit o tom, s čím třeba někdy ty konsorcia bojují při tom vyjednávání, co tam může vyvstat za otázky, co může být problematické, nebo co byste mohli chtít nějakým způsobem si upravit jinak, než to v té DESCE je. Tady máte přehled toho obsahu, a
teď se podíváme na ta ustanovení, která jsem vytipoval pro dnešní seminář. O procesu podpisu jsem mluvil, takže teď se už tím nemusíme zabývat. Samozřejmě můžete se setkat s tím, že přestože nějaká forma podpisu je možná, například podpis na listině a zasání skenu, tak třeba vaše právní oddělení nemusí být komfortní s tím, jakou to má důkazní sílu, pokud by nastal nějaký spor. Z mého pohledu ta forma zaslání podepsaného skenu není úplně špatná, respektive pokud se chystáte vyměnit si třeba skutečně podepsané ty smlouvy na kick-off meetingu, na prvním meetingu příjemců, tak doporučuji už předtím mít naskenovanou tu podepsanou smlouvu, abyste měli nějaký závazný dokument už předtím, protože kick-off meeting samozřejmě probíhá až po začátku projektu a žádoucí je mít podepsanou smlouvu už předtím. Někdy může být matoucí také rozlišení osob, které například podepisují grantovou dohodu za instituci v portálu. To znamená někdo, kdo je tím formálním způsobem, která Evropské komise určila pro práci v portálu a podepsání grantové dohody, oprávněn to tam odkliknout. A osobou, která třeba má podepsat konsorciální smlouvu jako zástupce té organizace, statutár nebo jiná osoba v postavení, kterém na to má oprávnění, může být jiná osoba. To znamená, jenom myslete na to, že pokud třeba někdo u vás podepisuje v portálu, je třeba se zamyslet nad tím, případně se poradit s právním oddělením, jestli to je ta stejná osoba, která za vás má podepisovat konsorciální smlouvu. Na začátku té modelové smlouvy deska najdete definice. Velmi prakticky je tam článek 1.1, který někdy při té přípravě konsorciální smlouvy bývá přehlížen, který říká, že všechny pojmy, které jsou tam použity v tom textu, které začínají velkým písmenem, odkazují na definice buď to v grantové dohodě, anebo v tom nařízení o horizontu Evropa, o kterém jsem mluvil, když jsem ukazoval, kam zapadá grantová dohoda mezi těmi dalšími dokumenty a mezi těmi dalšími zdroji pravidel. To znamená, tyhle definice někdy někdo navrhuje doplnit do konsorciální smlouvy a není to potřeba, protože článek 1 říká, že pokud je to s velkým písmenem, odkazuje se na ty definice v těchto dokumentech, není třeba je opakovat. Někdy tam někdo navrhuje ty definice tam doplnit a ještě použije jinou definici, než která je v té grantové dohodě, ale mohli byste se tam dostat do nějakého logického rozporu. Takže doporučuji držet se toho, že ty termíny, které už jsou definovány v grantové dohodě nebo v nařízení horizontu Evropa, tam neopakujete znovu v definicích. Otázkou, která často může být předmětem vyjednávání při té přípravě, je otázka limitace náhrady škody. Pokud tedy v projektu někdo poruší tu konsorciální smlouvu a vznikne někomu nějaká škoda, tak ta obecná právní úprava je taková, že nahradíte škodu, kterou jste způsobili, a je možné se o tom dohodnout podrobněji. A deska v tom vzorovém článku 5 navrhuje, že se to upravuje podrobněji, a to tak, že se hradí případná způsobená škoda jenom přímá škoda, nehradí se ušlý zisk. Je tam možnost tady to omezení pouze na přímou škodu neuplatnit v případě porušení mlčenlivosti. Toho se často bojí různé veřejné subjekty, které mají povinnost zpřístupňovat informace podle obdoby té veřejnoprávní povinnosti poskytovat informace na dotaz. Takže o tom se často diskutuje, ale samozřejmě ta obava
tam by neměla být dána, protože v tom článku 5, nebo v tom článku, který se týká mlčenlivosti, je nastaveno, že pokud máte zákonnou povinnost tu informaci zveřejnit, tak nebo zpřístupnit, tak tím zpřístupněním neporušujete své povinnosti. To znamená, s tímhle argumentem je možné tuhle obavu adresovat. Potom je tam samozřejmě ten limit. Dneska navrhuje, samozřejmě vy si to můžete upravit jinak, ale navrhuje, že zvolíte buď to jednonásobek nebo dvounásobek té částky, kterou získá daný příjemce z daného projektu. To znamená, pokud vaše instituce z projektu získá 150 tisíc euro a udělá tam poruší smlouvu a způsobí škodu ve výši 500 tisíc euro, tak přesto by tam byl tento limit, buď to do těch 150 tisíc, které máte, anebo do dvojnásobku 300 tisíc, podle toho, jakou variantu tam zmíníte. Samozřejmě je možné dohodnout jinou částku nebo tu limitaci vypustit, ale moc se s tím nesetkáváme, většinou ta limitace tam zůstává v jedné z těchto podob. A potom někdy partneři řeší, zda má být výše škody omezená, jak má být výše škody omezená u škody způsobené úmyslně nebo hrubou nedbalostí. Setkáváme se s tím, že v některých zemích se s hrubou nedbalostí tolik nepracuje, takže někteří partneři z toho mají obavy, že neví, co to znamená, nebo že v jejich právní kultuře to nic neznamená, ale konsorciální smlouva se, pokud to neupravíte jinak, řídí belgickým právem a v Belgii se s hrubou nedbalostí samozřejmě pracuje, takže z našeho pohledu vždycky odpovídáme, že třeba to, že Velká Británie nezná hrubou nedbalost, tak není relevantní, protože se to řídí belgickým právem a navrhujeme tam tohle ponechat. Další článek 6 řeší otázky řízení konzorcia, rozhodování orgánů, hlasování a tak podobně. Ta deska zahrnuje pro některé otázky různé varianty těch článků, to znamená článek 6 se v deska vyskytuje ve dvou variantách. Jedna je pro menší konzorcia, kde je jeden rozhodovací orgán, který rozhoduje o všem. A pro větší konzorcia, kde by tohle nebylo praktické, tak ty orgány můžete mít dva, zvolíte tu druhou variantu, která je obsáhlejší a říká, že ten hlavní orgán, kde jsou zastoupeni všichni, řeší ty nejdůležitější věci, ale pak je tam nějaký výkonný řídící orgán, který je menší a setkává se častěji a řeší ty méně podstatné realizační záležitosti. Takže podle velikosti vašeho konzorcia a podle vašich preferencí máte možnost zvolit jednu z těchto variant. Deska pracuje s tím, že rozhodování se řeší buď to prostou většinou, máte možnost zvolit, stačí 50% partnerů, aby přijali nějaké rozhodnutí, anebo dvoutřetinou většinou, nebo samozřejmě jinou variantou, kterou si sjednáte. A aby nedocházelo k situacím, kdy je jeden z partnerů přehlasován v otázce, která vlastně znevýhodní jen jeho, tak pokud ten příjemce prokáže, že se ho to materiálně dotýká a že tím je narušen jeho zájem, tak má možnost rozhodnutí toho orgánu vetovat, pokud splní ty procedurální podmínky, které jsou k tomu stanovené. Tím je chráněn vlastně individuální zájem toho příjemce oproti proti tomu demokratickému principu, kdy například byste mohli rozhodnout, že měníte přerozdělení peněz mezi partnery a odeberete část financování jenom tomuhle jednomu příjemci, což by teoreticky možné bylo, ale to právo veta mu dává možnost se bránit. Právo veta ale neplatí v případech, kdy například ten příjemce
třeba neplní své projektové aktivity a potom je tam nastavený celý proces rozhodování toho nejvyššího orgánu, který řekne, tady tenhle partner porušuje smlouvu tím, že neplní své povinnosti a v návaznosti na tohle rozhodnutí ten daný příjemce, který porušuje smlouvu, ztrácí své možnost používat svého práva veta právě proto, aby bylo možné třeba přerozdělit ten jeho budget partnerům, kteří za něj budou plnit ty projektové aktivity, které tam byly plánovány. Dalším volitelným orgánem, který můžete mít v konzorciu, je External Expert Advisory Board, což je orgán, který má zajistit vlastně dohled na tu odbornou stránku vašeho projektu, to znamená odborníci v té oblasti. Někde je to vyžadováno, v některých projektech někde je to na vašem zhodnocení a deska obsahuje ustanovení o tomto orgánu, pokud jej budete mít, tak můžete použít ten vzor z té desky. Dalším důležitým ustanovením je článek 7, který se týká finančních otázek. Tam může taky bývat taky diskutována celá řada otázek. Jednou z nich je, jakým způsobem, v jakém okamžiku nebo na základě jakého klíče mají být distribuovány finance ze zálohové platby z toho prefinancingu. Tak asi víte, to cash flow v projektech Horizontu Evropa je takové, že docela velkou část, liší se to v návaznosti na to, kolik máte reportovacích period, dostanete hned na začátku projektu a z této části potom jste financujete ty aktivity, které probíhají a potom třeba zbytek dostanete v poslední závěrečné platbě. Ale aby koordinátor měl nějakou kontrolu nad tím, že ti příjemci pracují, například, že se nedostane to konzorcium do obtíží, když by někdo dostal takhle třeba 70 nebo 80% toho rozpočtu, který na něj připadá hned na začátku a třeba hned potom by přestal realizovat svoje aktivity třeba z důvodu insolvence nebo něčeho podobného, tak je možné sjednat písemně právě v konzorciální smlouvě, že se takto bude distribuovat jenom část té zálohové platby a zbytek si koordinátorů sebe zadrží, buď to na stanovený čas, anebo do splnění nějakých sjednaných milníků. Samozřejmě tyhle parametry musí být sjednány výslovně, tak, aby právě se zabránilo nějakým obtížím a aby koordinátor měl možnost kontrolovat tu motivaci těch příjemců plnit ty své povinnosti i tím, že má k dispozici ty finance, které jim distribuje postupně. Někdy se nastavuje ten proces docela komplikovaně, třeba vám navrhne koordinátor, že budete zasílat interní reporty, na základě kterých to bude distribuováno. Tady je třeba zvažovat, kolik vás to administrativně zatíží nad tu administrativu, kterou jste povinni realizovat na základě grantové dohody. Takže tady, pokud by ty interní reporty měly být nějaké hodně administrativně náročné, tak bych zvažoval, zda nenavrhnout nějaké zjednodušení, zda se tomu nebránit. Článek 8 mluví o tom, o čem jsme se trochu bavili v souvislosti s grantovou dohodou, a to o výsledcích a jejich vlastnictví. A grantová dohoda samozřejmě, jak jsme se o tom bavili, se stanovuje pravidla i pro vlastnictví, i spoluvlastnictví výsledku nějaká, ale ne všechny otázky řeší, takže vy si můžete to dohodnout podrobněji. A nebo v některých případech říká, že pravidlo XY platí, pokud si příjemci nedohodnou něco jiného.
A vy právě v té konsorciální smlouvě máte možnost si dohodnout něco jiného a potom se to pravidlo z grantové dohody nepoužije, protože máte dohodnuté jiné. Takže deska například řeší ten režim spoluvlastnictví. Pro připomenutí, to je případ, kdy dva více příjemců společně vytvoří nějaký výsledek a není možné rozlišit, jakou mírou se na tom podíleli přesně a není možné ten výsledek jakoby rozdělit na části, které by vlastnili ti partneři každý zvlášť. A proto deska obsahuje dva návrhy, a jakým způsobem se to spoluvlastnictví, čím se to spoluvlastnictví řídí. Jedna varianta je identická s tím, co je v grantové dohodě, která říká, že máte možnost ten výsledek využívat, pokud předem upozorníte toho druhého spoluvlastníka, který nic nenamítne, a máte povinnost mu poskytovat, pokud to poskytnete třetí straně, spravedlivou část té odměny. Druhá možnost, kterou tam můžete sjednat, je, že každá strana může s tím spoluvlastněným výsledkem pracovat samostatně a bez omezení a bez nějakých povinností předchozí upozornění poskytovat třeba další licence. Takže to je taky občas řešeno s právní, některá právní oddělení mají obavy z toho, že tady třeba budou porušena pravidla státní podpory nebo že budou omezeni nakládání s vlastními výsledky, které by mohly spadnout právě do tohoto režimu spoluvlastnictví. Takže často je to předmětem vyjednávání a diskuzí. Tady jsou ty varianty, o kterých jsem mluvil. A taky ta poznámka o tom, že pravidla státní podpory někdy můžou omezovat využití té druhé varianty, kdy každý z těch spoluvlastníků pracuje s těmi výsledky bezplatně, protože pokud by jedním z nich byla firma, tak vy jim vlastně tím poskytujete nepřímou státní podporu, protože jste ten výsledek vytvořili za veřejné peníze z dotace a jsou tam proto určitá omezení. V článku 8 se řeší také diseminace výsledků, tedy to jejich šíření, o kterém jsme mluvili. A co je zde důležité, že pokud chcete nějakým způsobem šířit informace o tom výsledku, tak máte povinnost podle grantové dohody 15 dnů dopředu pozornit ostatní příjemce vašeho konsorcia, aby se případně mohli vyjádřit k tomu, pokud by měli pocit, že už jenom tím šířením informace nějakým způsobem můžete zasáhnout do jejich oprávněných zájmů. Například pokud by jste se nějakým způsobem v té informaci zmiňovali i o jejich výsledku, který plánují patentovat, a oni by měli pocit, že tím ohrožujete jejich možnost to patentovat, protože patentovat za jenom něco, co ještě nebylo zveřejněno, nebo co je úplně nové, tak se k tomu můžou vyjádřit, podat námitku a vy se musíte zabývat. Podle grantové dohody je ta lhůta 15 dnů. Pozor, deska v článku 8.4.2.1 má výchozí tuto lhůtu 45 dnů. Pokud si to tam nezměníte a souhlasíte si to, tak ta lhůta bude právě opravdu takto dlouhá a pokaždé, když budete chtít a například zveřejnit nějakou informaci, která splňuje tu definici diseminace výsledků, tak to můžete dělat až po 45 dnech od upozornění ostatních příjemců. Takže to může být značně omezující, může vám to narušit ten harmonogram, pokud na to nebudete myslet dopředu. My doporučujeme tady tu lhůtu zkrátit, vyjednat si tam třeba těch 15 dnů, jako je v grantové dohodě, aby to nebylo takovým způsobem omezující. Dneska se zabývá i převodem výsledků. Tady říká, že
musíte 45 dnů dopředu upozornit ostatní. To je, vychází z grantové dohody a protože deska to neřeší, tak se uplatní právě tato lhůta z grantové dohody, ale vy, pokud byste chtěli, můžete si sjednat tu lhůtu kratší, říct, že vás toho neomezuje v tom převádění výsledků a že tam chcete třeba jenom 15 dnů předchozí upozornění. A co se týče převodu výsledků, tak je tady ještě varianta využití přílohy číslo 3 konsorciální smlouvy. A ta slouží tomu, aby v případě, že dopředu víte, že třeba chcete převádět vaše výsledky, dejme tomu na váš spin-off, který realizuje komercializaci výsledků pro vaši instituci, nebo jste součástí nějakého většího koncernu a víte, že dost pravděpodobně tam nějaké převody budou, tak pokud do přílohy 3 předem uvedete ty subjekty, na které předvídáte takový převod, tak podpisem konsorciální smlouvy s touto přílohou získáte vlastně souhlas s tím, že partneři nebudou namítat nic proti tomu převodu, až ho budete realizovat. To znamená, je to vlastně takový předchozí souhlas daný už v té konsorciální smlouvě, ale jenom na ty, které výslovně uvedete v téhle příloze. Že to je takové zjednodušení, pokud byste se převádět chystali. Tolik k těm jednotlivým ustanovením, samozřejmě těch otázek, které tam mohou vyvstat nebo které se často řeší, je mnohem více. A my pravidelně poskytujeme konzultace k obsahu konsorciální smlouvy, a to i koordinátorům, kteří ji připravují, a i příjemcům, kteří dostanou návrh od koordinátora a chtějí nějakým způsobem k tomu nějaký názor, tak máte možnost na vaši konsorciální smlouvu zaslat a my vám k tomu připravíme nějaké komentáře. A to i z právního hlediska, i z hlediska třeba rozpočtu. Ty otázky v článku 7 týkající se finančních otázek řeší tady kolegyně, které určitě znáte z finančních seminářů. Takže takhle z těch dvou úhlů pohledu vám tomu dáme naši zpětnou vazbu. Samozřejmě ty návrhy, které nám zašlete, nikam nešíříme, jsou u nás. Použijeme pouze proto, abychom vám s nimi pomohli, takže nemusíte se bát nám je tímhle způsobem zaslat. Myslím si, že to může být přínosné, i pokud máte vlastní právní oddělení, protože se jedná o dost specifickou oblast práva a taky proto, že konsorciální smlouva říká, pokud si tam nedohodnete něco jiného, že se řídí belgickým právem, tak třeba právní oddělení českých institucí velmi často říkají, že vám s tím nemůžou moc pomoct, nebo že nemůžou vám dát zelenou na to, abyste to podepsali, protože se to řídí jiným než českým právem a oni k tomu nemají kvalifikaci. My jsme zvyklí s tím pracovat a nebojíme se vám k tomu dát zpětnou vazbu i přesto, takže určitě nemáhejte nám to zaslat na tady ten e-mail. Já se omlouvám, tady vidím, že mi nefunguje věčka na mou, tak já rychle odskočím najít jinou a hned budu zpátky a budeme pokračovat. Dejte mi prosím minutku. Se podařilo vyřešit rychle. Pardon za to přerušení.
Teď vlastně uzavíráme tu část týkající se konzorciální smlouvy. A pokud máte třeba nějaký dotaz ke konzorciální smlouvě nebo nějakou zkušenost, kterou byste chtěli sdílet, tak klidně teď pro to můžeme dát prostor. Já se zároveň podívám na slajdo, jestli tam nemáme nějakou otázku. Tak, další otázku na slajdu nevidím, četu také ne, tak budeme pokračovat dále. Další skupinou smluv, které se budeme tady krátce bavit, jsou smlouvy s výzkumníky. Kromě těch smluv s Evropskou komisí, s dalšími příjemci, potřebujete smluvně řešit často i vztahy s těmi jednotlivými výzkumníky. Pokud se ta specifika nebudou týkat přímo vašeho projektu, tak se omlouvám, ale krátce se o nich přesto pobavíme. Smlouvu s výzkumníkem máte povinnost uzavřít v projektech European Research Council, ERC. Máte povinnost uzavřít takzvanou Supplementary Agreement a její vzor je k dispozici, najdete ho tady na tom odkazu. Pro ně je dobře vyhledatelný na stránkách ERC nyní, takže doporučuji tady tento odkaz. A máte povinnost tuto smlouvu uzavřít s obsahem, který s minimálním obsahem, který vyplývá právě z grantové dohody, a to před podpisem grantové dohody. Tady jsou vypsány ty základní podmínky, které v ní musí být obsaženy, a v tom vzoru, na který tady odkazujeme, jsou všechny pokryty. Takže základní message tady jenom je, v ERC projektech máte vzor smlouvy, která musí mít dané náležitosti s tím PI. Často také řešíte smlouvy s Fellows v Marie Sklodowská-Curie projektech a ERA Fellowships, které jejich obsah zase je stanoven grantovou dohodou. V příloze 5 máte povinné náležitosti, které tam musí být řešeny. Je jich celá řada a v té grantové dohodě je to trochu zmatečně koncipováno, takže my jsme se pokusili vytvořit vzor, který můžete použít. Všechny ty náležitosti, které vyžaduje grantová dohoda, jsou pokryty. Pracovali jsme i s některými z vás, i s členy Charma na to, abychom ten vzor udělali na základě vaší praxe, takže je tam, myslím si, velmi dobře řešená například otázka kurzových strán, nastavení kurzu a doplácení výzkumníka a všechny ty náležitosti podle grantové dohody, takže určitě doporučujeme na našich stránkách, na tomto odkaze najdete jak kompletní pracovní smlouvu, kterou můžete použít, a nebo dodatek k pracovní smlouvě, pokud chcete použít pracovní smlouvu vlastní nebo už pracovní smlouvu máte uzavřenou s výzkumníkem, výzkumnicí, tak pouze uzavřete tento dodatek, anebo si z něj vyberete ta jednotlivá ustanovení, které jsou pro vás potřeba, a dáte si to do nějakého vlastního mustru, který máte používat podle vašich interních pravidel. Takže určitě doporučuji se na to podívat a samozřejmě pokud k tomu budete mít nějakou zpětnou vazbu, ten vzor rádi vylepšíme, pokud k tomu budete mít jakýkoliv podnět, takže neváhejte se nám ozvat. Další smlouvy můžete uzavírat s takzvanými třetími stranami ve vašem projektu. Kromě koordinátora a příjemců máte ve vašem projektu, nebo se mohou vyskytovat i subjekty, o kterých grantová dohoda mluví jako o třetích stranách. A můžou to být ti associate partners, o kterých jsem krátce mluvil, teď budu mluvit podrobněji, můžou to být subdodavatelé a můžou to být příjemci
kaskádového financování, když rozdělujete nějaké minigranty v rámci vašeho projektu. Pro tyto třetí strany můžete mít povinnost někdy nějakým způsobem řešit smluvní otázky, která vyplývá z grantové dohody. Já se dneska nebudu mít prostor definovat jednotlivé třetí strany, proto tady máte odkaz na náš e-learning, který ve zkratce několika minutách vysvětluje povahu těch třetích stran, takže na to doporučuji se podívat, pokud vám ty pojmy nejsou blízké. Pojďme se podívat na Associated Partners. Já už jsem to krátce zmiňoval, ale Associated Partners jsou ty třetí strany, které mají projektové úkoly ve vašem projektu. První tam projektové aktivity, které jsou popsány v vašem návrhu a potom v příloze jedna grantové dohody, ale z nějakého důvodu buď to nemají možnost čerpat finance z Horizontu Evropa, protože jsou například ze země, která není v Evropské unii a není asociovaná v Horizontu Evropa, například ze Spojených států, a nemohou tedy získat finance z Horizontu Evropa, nebo z nějakého důvodu třeba nechtějí a financují si to z vlastních zdrojů. Tak přestože tito partneři nepodepisují grantovou dohodu s Evropskou komisí, tak grantová dohoda, kterou podepíšete vy jako příjemci, říká, že máte povinnost na ně přenést některé povinnosti z grantové dohody, z těch vypsaných článků zde. Například Evropská komise pochopitelně potřebuje, aby u nich mohly být provedeny třeba audity, technické audity, takže vy máte povinnost na ně převést tady článek 25, který říká, že poskytovatel a některé kontrolní orgány mají právo i vůči tomu asociovanému partnerovi realizovat ty kontroly. Takže článek 9.1 toto všechno stanovuje, takže pokud máte asociovaného partnera, pamatujte na tyto povinnosti. Jak se to v praxi řeší? Už jsem zmiňoval, že můžete použít konsorciální smlouvu DESCA ve variantě AP, Associated Partners, která inkorporuje právě všechny ustanovení i pro ty asociované partnery, takže tam to máte velmi jednoduše už vyřešeno za vás v tom vzoru, jenom musíte použít tu správnou variantu. A funguje to vlastně tak, že jak jsme si ukazovali třetí strany mimo ten kruh vlastně toho konsorcia, tak když uzavřete tady tu variantu, tak ta konsorciální smlouva pokryje kromě koordinátora všech příjemců vlastně také ten vztah s tím asociovaným partnerem. Zároveň je tam rozlišeno, která ustanovení se na něj neuplatní, takže nemůžou tam vzniknout nějaké pochybnosti, například co se týče těch ustanovení o přerozdělování financí, že by se to uplatnilo i na asociovaného partnera. Za mě je to praktické řešení. Někdo preferuje uzavírat s asociovanými partnery smlouvu zvlášť, takzvanou partnership agreement, to je samozřejmě taky možné, ale z mého pohledu je to lepší řešit takhle tím jedním dokumentem. Tady už to, co jsem zmiňoval, vy máte možnost s asociovanými partnery uzavřít smlouvu zvlášť. Partnership agreement. Typicky v projektech Marie Skłodowska-Curie ani nemusíte tvořit konsorcium, máte tam asociované partnery, takže s nimi uzavřete právě partnership agreement. A to je zase smlouva, která není nějakým způsobem relevantní pro Evropskou komisi v tom smyslu, že by Evropská komise nebo jiný poskytovatel byl její stranou. Uzavíráte to zase vy jako příjemce pouze s tím asociovaným partnerem. Zmiňoval jsem ty povinné náležitosti, které tam musíte mít podle grantové dohody. A zase můžu doporučit vzor od COVID, který je teď nově upraven i pro Horizont Evropa. Myslím si, že šel měsíc
dva zpátky. Takže s tím můžete pracovat. Opět v tom vzoru už jsou promítnuty všechny ty náležitosti a ten vzor je v angličtině. Takže určitě doporučuji. Nějakým způsobem musíte řešit i svůj vztahy k subdodavatelům a k příjemcům finanční pomoci třetím stranám. A tomu se jmenuje grantová dohoda v článku 9.3 a 9.4. Opět máte povinnost s nimi mít smluvní vztah a převést na ně povinnosti dle stanovených článků, které máte vypsány. Takže nezapomeňte i ve své smlouvě se subdodavatelem a nějakým způsobem to reflektovat, že to není běžná subdodávka, ale je to subdodávka pod horizontem Evropa, na kterou se uplatní i tady tato pravidla z grantové dohody. Ale nepůjdeme více do hloubky, protože myslím, že to není tolik problematické, pouze tam převezmete tyto formulace z grantovky. Tady máme seznam užitečných odkazů, se kterými můžete pracovat i v rámci těch smluvních vztahů. Vidím, že tady mi uniklo, vydali jsme novou brožuru k duševnímu vlastnictví projektu Horizontu Evropa, takže to najdete na stránku C Horizont Evropa v sekci publikace, už je aktualizována pro ten aktuální rámcový program. Potom velmi dobrým zdrojem, o kterém jsem mluvil, je IP Helpdesk, což je ta služba Evropské komise, která poskytuje podporu v oblasti práva duševního vlastnictví příjemcům malým a středním podnikům. Tady máte odkazy i na vzorovou konzorciální smlouvu deska, na pracovní programy a další podporné dokumenty programu Horizont Evropa. A v případě, že byste se více chtěli dozvědět o duševním vlastnictví, tak doporučuji stránky Úřadu průmyslového vlastnictví. A co nám podařilo dostat se na konec toho připraveného obsahu. A teď máme prostor se pobavit například o věcech, které řešíte vy. Pokud vás napadají nějaké otázky, poprosím vás, použijte slide do chat nebo se klidně přihlaste. Dobrý den. Vlčková, Kognitechna. Já se chci zeptat, jak je navázaný podpis konzorciální dohody na grantovou dohodu? Já vím, že tam je ten termín 30 dní od podpisu grantové dohody, musí být podepsaný accession forms od partnerů. A my jsme ve stádiu, že ještě řešíme pořád konzorciální smlouvu. A dostaneme se vlastně za 14 dní už do stádia, kdy ještě asi nebudeme mít tu konzorciální smlouvu úplně finální, ale už vlastně vyprší ten čas. A objevil se nám partner, který nechce podepsat accession form před tím, než bude finálně uzavřená ta konzorciální dohoda. Kdy by mělo být možné nějakým způsobem požádat projektového úředníka, respektive nějak požádat o posun toho termínu pro accession form. Je to tak? Nebo jak se to v těchto momentech řeší? A to je právě ta častá otázka podpisu grantové dohody versus té konzorciální smlouvy. Není to zřídkavé, samozřejmě někdy ti partneři trvají na tom, že chtějí právě vědět přesně obsah konzorciální smlouvy před tím, než se podepíše ta grantová, což je ten váš případ. Co se týče
toho prodloužení té lhůty pro přistoupení ke grantové dohodě, tak přiznám se, to z hlavy nevím. Určitě se na to podívám ještě s kolegyněmi, které se zabývají více těmi administrativními aspekty v portálu, jaké tam ty možnosti jsou, ale určitě bych neváhal komunikovat s projektovým úředníkem tu situaci, ve které jste a jaké máte možnosti. Každopádně udělám si poznámku, že tohle vám zjistím a psal bych vám potom po konci semináře. A ještě se zeptám, vy jste mluvil na začátku hnedka o nějakém modulu pro koordinaci projektů, a to je něco, co taky poskytuje technologické centrum nějak, nebo jsem to jenom špatně pochopila? Ne, často to velmi správně. My realizujeme celou řadu seminářů, část z nich, které jsou takové interaktivní, toto bylo spíš takové formou přednášky, ale ty interaktivní, nazýváme moduly a jeden z nich je určen vlastně pro ty, co koordinují projekty nebo chtějí koordinovat projekty. A realizujeme je dvakrát ročně. Ten jarní běh už realizován byl, ale určitě sledujte kalendář na webu horizontevropa.cz, kde vypisujeme vlastně všechny naše akce. A na podzim, předpokládám v říjnu, budeme realizovat zase tento modul pro koordinaci projektu. Takže to není tak, že by se dalo na něco podívat tak jakoby ze záznamu, či to je jinou formou? Ten myslím, modul. Že tento modul právě realizujeme na místě, takže neexistuje z toho záznam, ale možná už jste to viděla, ale Evropská komise taky pořádá webináře, kterým říká Coordinators Day. Ano. Teďka je 8. zrovna června, je jeden. Tak. Jasně, takže ono, pardon. Nic, povídejte. Já jsem jenom chtěla říct ono, že někdy, když to slyšíte v té angličtině a potom ještě i v češtině, tak je to lepší, protože kolikrát termíny pro lepší pochopení a navnímání je to slyšet i v tom rovném jazyce. Takže jsem ráda, že to děláte. Rozumím. Já to ještě ověřím rychle tady na našem YouTube kanálu, ale myslím si, že ten záznam k tomu není. Právě proto, že se to realizuje na místě tím interaktivním způsobem, aby tam byly ty praktické cvičení a to největší interakce. Je to tak, k tomu záznamu už ale máme. Jo, děkuji. Děkuji za otázku. Já vidím další otázky tady už například v chatu. Takže máme tady otázku, kde najít informace o způsobilých a nezpůsobilých nákladech a informace o spolúčasti z finančního hlediska a podobně. To určitě těch zdrojů je celá řada. Doporučuji určitě na našem webu horizontevropa.cz v části publikace je finanční brožura, kde je to velmi dobře rozepsáno. Já hned, abyste to nemuseli hledat, vám tam pošlu odkaz. Když mi dáte vteřinku. Zároveň seminář k finančním pravidlům si myslím, že máme na našem webu a ten odkaz. Máme nahrávku, takže to pošlu také do chatu. Pardon, nezvládám multitasking zase tak dobře. Takže jednak finanční brožura a druhá záznam našeho semináře o finančních pravidlech. Určitě zdroje, se kterými bych začal. Potom samozřejmě můžete pracovat s tou anotovanou grantovou dohodou, kde jsou všechna ta konkrétní ustanovení a vysvětlivky k ní. Takže tady posílám
brožuru a ještě odkaz na záznam našeho finančního semináře, jak to bude. Takže doporučuji začít tady. Pokud byste měla nějaké další dotazy, potom jen možná domluvit konzultaci nebo konkrétní otázku poslat e-mailem zase na tu a ten e-mail finance.pravo.cz. Ten je tady. Takže to byly otázky z chatu a já se vracím tedy do slajda a tady mám otázku. Jak řešit výplatu příspěvků na mobilitu? Marie Skolská Kyrie, Price Staff Exchanges, pevná částka na měsíc, je možné možnost dofinancovat cestovné z další části rozpočtu. To je otázka zase konkrétní, trošku mimo téma dnešního semináře. Já bych vás poprosil právě, jestli je možné to zaslat e-mailem na tady ten, na tu adresu, co tady vidíte. Já se více zabývám těmi právními otázkami, otázkami rozpočtu, uznatelnosti nákladů a tak více zabývají moje kolegyně, takže určitě se to k nám tímhle způsobem dostane a rádi odpovíme tu konkrétní otázku. A já se necítím dost k tomu povolání, abych vám to odpovídal tady. Takže poprosím vás na ten e-mail. Za jednotlivým účastníkům v rámci jednoho projektu přidělovat částky rozdílné. To je někomu jen základní částku a někomu i příspěvek. Je třeba právně ošetřit. Tak, takže nejsem jistý, jestli tomu dotazu rozumím. Jestli můžu poprosit ještě do vysvětlení, co se tím myslí. Základní částka a příspěvek. Nebo samozřejmě, pokud by to pro vás nebylo komfortní takhle, tak neváhejte opět na ten e-mail, protože opět si myslím, že to bude spíše otázka, kterou bych raději přenechal kolegyním, které se zaměřují na ty finanční aspekty. Takže nechám to na vás, jestli... předešle tři dotazy navazované na sebe. Tak já se podívám tady teda do historie. Jo. Rozumím. Tak v tom případě opravdu poprosím, aby jsme to vyřešili konzultací formou e-mailu, aby se na to mohli moje kolegyně podívat. Tak poprosím, jestli máte ještě nějaké dotazy jiné, týkající se obecně těch smluv. Samozřejmě, pokud máte i dotazy týkající se těch finančních pravidel, není to problém, jenom vás poprosím na ten e-mail, který máte tady. Případně, pokud byste chtěli nějaké základnější informace k financím, tak doporučuji ty zdroje, které už jsem tady zasílal do chatu. Tak další dotaz nevidím, ale určitě budu rád, když třeba někdo z vás určitě bude mít zkušenost, jako jsme tady slyšeli, ten praktický problém s podepisováním konsorciální smlouvy, partner i nechce podepsat, dokud partner nechce přistoupit k grantové dohodě, nebude finalizována konsorciální smlouva. Jsou
ty praktické stránky problémů, které, se kterými my se setkáváme jenom, když ty informace se k nám dostanou od vás. Takže budu rád, pokud například máte podobnou zkušenost nebo něco jiného z praxe, co byste byli ochotni sdílet, nebo na co byste se ještě chtěli zeptat, já buď to spojím, co budu vědět, anebo se tím budu zabývat potom následně. Můžu tady ještě jeden dotaz? Určitě. Já se chci zeptat, jestli jsem to pochopila dobře, když potom máme grantovou dotaci, přistupují skrze Accession Forms partneři. A jsme ve stádiu, kdy jsme narazili na to, že v té technické části, teď se tomu říká Part B, je něco, co prostě je chyba a je potřeba to opravit. Konkrétně se jedná o rozpočet právě toho Associated Partners, který prostě je takový, že se chová trošku jinak, že člověk jako snadno tak nějak jako zapomene, kde vlastně všude je a kde není, protože normálně se díváte do toho portálu, kde jsou všichni partneři a affiliated a potom ti associated jsou takový trošku jakoby neúplně vždycky na zřeteli. No a nám se tam dostal konkrétně Švýcaři, který mají financování od dvou institucí. Technicky obě dvě jsou národní. A přičemž ale jeden považují, jako říkají mu ten národní zdroj a druhý mu říkají něco, co je místo vlastně toho financování KDT. Oni tomu říkají SERI, oni to mají nějak, jako taky nějaký ministerstvo. No a nám se teďka stalo vlastně, že jsme neopravili ten jeden z těch rozpočtů v té technické části, protože vlastně byl v technické části a pak se na to nějak zapomnělo při změnách. A oni to potřebují k tomu, aby dostali tu grantovou dohodu právě ve Švýcarsku. Ale my jsme teďka ve stádiu, že vlastně dokud podle mě nepodepíšou všichni partneři Accession Forms, tak my nemůžeme vlastně legálně podat, respektive podat můžeme, ale nemůže dojít ke schválení toho dodatku. Myslím si to tak správně, nebo to jde? Souhlasím. To je proto, že vy už máte podepsaný vlastně vy jako koordinátor, pokud to chápu správně. Už ano, ano. A je tam tři čtvrtě partnerů už má podepsaný. Máme tam jednotku, která vlastně to nechce podepsat dřív, než bude konzorciální smlouva. A pak vlastně nám se vyskytl tady tenhle ten jako error v tom, což by nebyl problém to změnit, ale myslím si, že vlastně budeme zase vázaní na ten čas, kdy to bude podepsaný, kdy budou podepsaný všechny ty accession forms a my budeme schopni jako koordinátor právě jednat na základě té jejich uvozovkách udělené plné moci, nebo jak to mám říct, jako za celé to konzorcium, když děláme ten dodatek. Souhlasím. To je opravdu ta situace, že teď ten proces uzavírání té grantové dohody probíhá a během toho samozřejmě není možné ji měnit nebo uzavírat dodatky, takže souhlasím, že je třeba to dopodepsat a potom řešit dodatek, amendment. Každopádně už teď můžete vlastně to, že tahle situace nastala. Tam máte tuhle situaci a že se to prostě nesedí. Projektový úředník vždycky je dobré s ním každý dodatek k grantové smlouvě předjednat, než ho zadáte v portálu, takže to můžete začít klidně už teďkom. I když ten formální proces ještě realizovat nejde, tak to předjednání s tím projektovým úředníkem už řešit můžete a doporučujeme první to probrat s ním vlastně. Určitě, to už i nastalo. Jasně. Sám vlastně mám pocit, že byl trošku zmatený s financování ve Švýcarsku a co je a není národní budget. Protože národní budgety se vlastně hlásily do tabulky, která potom je na jednání toho Public Authority Board. Ale vlastně se tam nedostala, že oni to mají nějakým způsobem, že to dostávají od nás a tam vlastně na zasedání zhruba jednou za měsíc to bylo, že se to kontroluje s národními poskytovateli z těch zemí, jestli to jako v pořádku nebo to v pořádku není.
A vlastně tím, že tady ti Švýcaři to měli tak specifický, že tam měli jenom jednu část, která byla v pořádku, byla upravena, byla nahlášena, ale potom oni změnili i tu druhou část pro to jiné ministerstvo, což jako vlastně zůstalo tak nějak vyset ve vzduchu, tak nám to takhle jako trošku uniklo. Ale řešíme to, ale právě jsem včera shodou okolností procházela možnosti a dospěla jsem k názoru, že dokud stejně nebudeme mít podepsaný accession form, tak to nemůžeme ani podepsat. Takže snad jako se všechno stihne rychle, protože bychom nechtěli těm partnerům jako nějak zamezit nebo zkazit tu šanci, že jo, aby podali svoji grantovou přihlášku na ministerstva Švýcarsku. Takže doufáme, že se to všechno bude dát stihnout velice rychle. Jo, souhlasím, to je zapeklitá situace, ale věřím, že ještě potřebujete prodloužit tu lhůtu na to přistoupení toho partnera. Tak to, kdyby chtěl někdo slyšet praktický ukázky. Jasně, praktický problémy. Tak, tady jsou. Mluvím teoreticky o těch pravidlech, o těch procesech a potom nastávají takovéhle situace. Ano. Každopádně děkuji za sdílení a souhlasím s tím, že teď ten amendment net možný není a té otázce toho prodloužení lhuty na přistoupení se pověnu po semináři. Děkuji. Máme ještě nějakou otázku nebo nějaké sdílení zkušeností? Nic nevidím, tak se vám to podařilo svouknout trošku rychleji. Já doufám, že to pro vás bylo přínosné. Ten záznam, jak jsem říkal, najdete potom na našem YouTube kanálu, tady na tom stejném kanálu, na který je tady ten odkaz na seminář o finančních pravidlech. Poprosím vás, jakékoliv dotazy, které vás napadnou, neváhejte posílat ještě následně na náš e-mail. I ty finanční dotazy, které bohužel nejsem schopen tady odpovědět s kolegyněmi, probereme. Ta e-mailová adresa jde i na mě, i na kolegyně zabývající se financemi, takže rádi se odpovíme. A poděkuji vám za pozornost a budu se těšit u dalších seminářů. Neváhejte sledovat plánované akce na našem webu horizontevropa.cz v kalendáři a také zveřejňujeme plánové brožury, publikace, e-learningy, takže těch zdrojů tam najdete spoustu. Tak ještě jednou děkuju a přeju hezký zbytek dne.